Si s Miroslavem Opálkou, kandidátem do poslanecké sněmovny za Moravskoslezský kraj. Já se vás zeptám, co je vaší náplní vašeho programu, čím chcete nalákat voliče k volbám? No, nelákám, ale snažím se vysvětlit, že sociální stát, když už nemáme socialismus, je to, co je třeba zachránit a je třeba, aby byly zodpovědně rozděleny vytvořené hodnoty v tomto státě, aby nepatřily jenom vybrané skupině, ale vlastně všem. Čili sociální politika, tomu se už 8 roku v parlamentu věnuji. Jakým způsobem ty hodnoty chcete vytvářet? Tak oni vytvořeny jsou, jenomže se nespravedlivě přerozdělují. Když si vezmeme v úvahu, že 3000 miliard zde bylo privatizováno majetku a na druhé straně jsou dluhy státu, veřejných financí, obcí, krajů i občanů, tak je to zarážející. Ale na druhé straně vezmeme v úvahu několik údajů, které přinášejí i mezinárodní instituce. 150 miliard se tady propere ve špinavé ekonomice, čili té černé a šedé, a ty jsou nezdaněny, ty chybí. 100 miliard vyvezou zahraniční firmy ze zisku, které vytvoří v této zemi, a zde to neinvestují ani neplatí ve mzdách. 30% se hovoří o předražených veřejných zakázkách, čili to je 180 miliard. Když se podíváme, jak jsou odměňováni lidi, tak ti bohatí si odstranili díky pravici stropy nebo zavedli stropy na sociální a zdravotní pojištění, to je odhadem 10 až 15 miliard, zrušili progresivní zdanění svých platů, to jsou další miliardy. Když se podíváme třeba jenom na obranu, tak přes 2 miliardy vyplácíme na zahraniční vojenské mise, které jsou docela pochybné. Další peníze tečou na různé zbraňové systémy. Sečteme-li jenom toto, tak v rok máme vlastně bez deficitu a není třeba přemýšlet, kde brát nové peníze. Jenom správně vybrat to, co se má, a přerozdělit těm, kteří si to zaslouží. Mluvil jste o podnikatelské sféře. Jakým způsobem chcete podpořit živnostníky či malé podnikatele v České republice? Tak já musím říci, že živnostníci v této republice nemají ani tak problém se státem, i když se to snaží takhle reprodukovat, ale především s velkou zahraniční konkurencí, to znamená velkovýrobci, potravinové řetězce, různé obchodní řetězce, to je přesně ta sféra, která jim brání v dalším rozvoji. A tady si myslím, že je třeba oslovit nejenom naše politiky, ale taky naše občany. A to je samozřejmě svízelné, protože konkurenční boj je boj o ceny, a jestli ten živnostník má cenu vyšší než v tom řetězci, tak se těžko orientuje na podporu domácí produkce, domácích zaměstnanců, ale myslím si, že i osvěta v této oblasti je veškerá žádná a je ji třeba sdělovat. Nejde jenom o soutěže výrobek roku nebo různé výrobky klasa, ale daleko širší záběr. Nám Evropská unie znemožňuje propagovat nějakým ekonomickým způsobem vlastní výrobky, tak musíme toto činit alespoň formou osvěty. Nejen vaše strana, ale i konkurenční strany hodně slibují, ale už nikdo nevysvětluje, kde by se na to dalo vzít. Jakým způsobem vaše strana by získala tyto finanční prostředky, aby vaše sliby byly naplněny? Já už jsem to nastínil v té předchozí odpovědi. V podstatě jde o to, aby se těch 150 miliard z šedé a černé ekonomiky zdaňovalo, to znamená, že stát zde musí sehrávat daleko přísnější roli. Je třeba motivovat, aby zahraniční firmy nevyvážely celý svůj zisk, ale taky ho zde u nás investovali. Je třeba udělat jasné mínus korupci ve veřejných zakázkách. No a potom se vrátit k tomu, co bylo, to znamená odstranit stropy na odvody do pojistných systémů a zavést progresivní zdanění pro fyzické i právnické osoby. Řídíte se nějakým životním motem? No, já jsem si vytvořil vlastně ze zkušenosti takové nové motto, a to je místo sociálních dávek spravedlivou mzdu, místo charity práci. Navazuji tak na heslo La Fontaine, který říkal, práce musí platit. Když budou mít lidi práci, budou mít solidní mzdu, nebudou požadovat ani po státu sociální dávky, a to je ta nejlevnější sociální politika, a pak zbude i na ty potřebné zdravotně postižené, podporu rodin s dětmi i seniorů.